Vítáme Petra a Petru. Dobrý den vám přeji. Dobrý den. Petro, začnu u vás. Odkud jste, co děláte? Já jsem tady z Brna daleko, pracovala jsem jako barmanka a teď užívám důchodu první měsíc. A co vás baví teda? Už jste si zvykla? Baví mě čtení, hlavně literatura faktu a detektivky. A hodně Luštin křižovky, takhle. Dobře, děkuju. Petro, na vás je, abyste si vybrala první pole. Takže obligátní 13. Dobře. Jak zní latinské úsloví, které znamená k jádru věci, či jen prostě k věci? Adres, nebo tak nějak... Petře, chcete odpovědět? Ano, je to adrem. Tak, adrem. Hmm. Petro? Tak 14 třeba. Zkratka, která nejčastěji označuje normálního člověka bez odborných znalostí, především v IT rovině, má nejspíše svůj původ v České republice. Co zkratka znamená? No, to teda já IT moc nejsou, to nevím. Petře, chcete odpovědět? Ano, je to běžný franta uživatel. Tak, ano. Ostřejší verze říká blbý franta uživatel, ale běžný zní lépe. Petro? Tak 12. Jak zní jméno, které tento golfista používá? Uveďte je prosím celé. Wilson to nebyl. Tak to nevím. Petře, chcete odpovědět? Je to Tiger Woods. Tiger Woods, ano. Tak znám, ježiš. Tiger Woods. Nesam, to debil. Petro? Tak tu 5, no, tak aspoň měla 1. Jak se v nejrůznějších odvětvích anglicky označuje nejvyšší kvalita? First quality. To by tam bylo kvé, ne? Jako, jo, jako první, myslím, first. Petře, chcete odpovědět vy? Final quality. Ano. Petře? Jestli mohu, first class. First class. Já tak. Jsem řekla first, já jsem řekla quality, že? No, Petro? Tak 9. V hiphopu a rapu se zkratkou MC označuje člověk, který baví publikum svou veršovanou improvizací. To nevím. To nebudu mít ani jedno. Petře, chcete odpovědět? Master of Ceremonies. Petře? Tak 8. Jak se jmenuje divadelní hra Voskovce a Vericha, která se zabývá osobností básníka François Villona? Je to balada zádru. No. Ano. Petro? Tak tu 1, když na tom nezáleží. Jak se stejnojmenný hrad a městys v Benešovském okrese jmenují dnes? Český Švihov? Český Šternberg? Ano, Český Šternberg. Pole je vaše, Petro. Petr, pokračuje. Tak 2. Jak se této knize rovněž říká? To Ďáblova Bible. Ďáblova Bible, ano. Mají v Upsale, mám pocit. Petra, pokud. Tak třeba 3. Jak se tomuto velikonočnímu dni říká? Zelený čtvrtek. Ano. Jak se nazývá slané jezero, považované za největší světovou vnitrozemskou vodní plochu? Petro, chcete odpovědět? Raději ne. Kaspické moře. Chtěla jsem to říct. Petro, teď můžete. Tak 6. Kam Niger ústí? Záliv, ale teď si nespomenu, nevím. Petře, chcete odpovědět? Je to Gvinejský záliv. Gvinejský záliv, ano. Ne, je to vězeňská služba České republiky. Tak, Petro, řada je na vás. Tak náhradní 10 třeba. Městem Jičín protéká řeka Ploučnice. Je to pravda, ano nebo ne? Ne. Správně, je to Cidlina. Tak třeba 15. Zejména za ústupových bojů nebo při rychlých nájezdech na nepřátelské území likvidují vojska cokoliv užitečné, co by mohly protivníkovi jednotky použít k dalšímu válčení. Jak se taková zničující metoda nazývá? Petře, chcete odpovědět? Nevím to, ale nechci. Dobře, taktika spálené země, se tomu říká. Petře? To jsem teď použil. Neměla, no. Prosím? 20, to jsem teď použil. 25. 25, dobře. Petro, chcete odpovědět? Byl to Kurt Gödel.
To se nezná. Petro? Tak třeba 18. Toto vrozené neuropsychiatrické onemocnění s neovladatelnými prudkými svalovými stahy a záškuby v obličeji, v ramenou a končetinách, křečovitými a výbušnými zvuky, koprolálií a echolálií. Jak se onemocnění nazývá? Tělesná slabost to nebude, nevím. Petře, chcete odpovědět vy? To Tourettův syndrom. Tourettův syndrom, ano. Podle Žila de Tourette. Tak je rozhodnuto. Petr získal 9 polí, Petra 3. Takže děkuju vám moc za účast ve druhém kole. Petro, vydržte ještě. Děkuju i vám. Petra uvidíme ve finále.